sám. Dobrý večer. Bože, to je tam počasí. Nemám tady něco pro zahřátí? Čaj, prosím, to tak dobrá třeba čaj. To byla cesta. Ta brička, kterou jsme přijeli, se zmítala v té bouři jako skořápka. Abych nezapomněla, jak se vede tetičce. Naše milostivá zemřela. Proboha. A kdy, prosím? Dnes odpoledne. Tedy několik hodin potom, co nám poslala telegram. Ano. Milostivá zemřela náhle. A kde leží? V zámecké kapli. Hrozné. A prosím vás, je zde ještě někdo? Hospodyně, dva sloužící a já. Já myslím, s příbuzný. Nikdo. To je ohromné. To je ohromující. A prosím vás, nevíte, poslala ještě někomu telegram? Nevím. Chudinka stará, jako na nás měla ráda. Slavinko, dej mi kapesník. Nikoho na tom světě neměla než nás. A prosím vás, jakou měla poslední hodinku? To lékařské ošetření a závěť, testament. Kde pak je testament? Nevím, milostivá, já jdu pro ten čas. A prosím vás, nějaký pokoj pro nás? Prosím. Přijedu v pravý čas. Já myslím, že jsme přišli pozdě, ne? Právě naopak. Zatím nemyslíte, že ten telegram byl poslán jen tak zdarma.